Podle toho, co jsme sem objednali a podle toho, co máme v plánu, to by měl být jeden z nejhezčích leteckých dnů, který jsme kdy připravili. Myslím si, že z hlediska skvadry těch letadel, od anglické Catalíny až z anglického Duxfordu, přes letouny z Francie, Warhawk, P-40, přes svaz německý German Historical Fly a další skvosty a samozřejmě několik překvapení, o kterých nevědí ani členové aeroklubu. Takže si myslím, že se mají diváci na co těšit. Could you explain how did you come to fly the Spitfire? Well, I was flying other aeroplanes, and of course it's every pilot's dream to fly Spitfire, and I was very fortunate that I knew the right people who were able to make it happen in England, and therefore I was able to get to fly Spitfire. So you are working like a Spitfire pilot now? No. This is hobby for me. Yeah, normally I'm doing other things, but for flying, I'm flying Spitfire and another airplane called Yak 3. And how many flying hours do you have a year? It's not that many on the Spitfire, probably about 35 to 40 hours. How have you been flying already? Oh, about 20 years, so a long time. And for how long have you been flying the Spitfire? Only for about 2 years. I was flying other aeroplanes, and then I started to fly Spitfire about 2 years ago. Is it a nice aircraft? Is it Yes, easy to fly it? yes, it's perfectly balanced. It's a very good aeroplane in that respect, and it's a very nice aeroplane because you almost wear the Spitfire. You put it on. This shows how popular these aeroplanes are and how much people are still interested in such things. So it's very good.
So it's old timers for aeroplanes. And are you coming next year again? If I invited, of course I will come. Dneska mě čeká tak asi 3,5 hodiny mluvení, což je samozřejmě vždycky hrozně namáhavý, protože tím, že ten moderátor, který to dělá, musí sledovat několik věcí najednou. Nejde to jenom z přípravy z nějakých listů, které tam jsou. Já taky musím vědět ty letadla, jak jsou v provozu, to znamená, v jednom uchu mám vlastně příposlech toho, co se děje ve vzduchu, abych věděl, v kterých prostorech ty různé posádky a ty vystupující jsou, abych měl představu o tom, kdy ten vystupující začíná to svoje číslo. V druhém uchu potom musím mít příposlechy toho, co se děje na zemi, abych věděl, jestli nahodili třeba motor, nebo jestli ta posádka skutečně pojíždí na start tady dole, pokud nejde z prostoru. A do toho všeho musím plynně moderovat, aby si nikdo ani nevšiml, že v každém uchu poslouchám něco jiného. Já se těším na to, až jednou nebudu moderovat a podívám se, jak vypadá letecký den. Protože ač to vypadá jako moderátor, že vím, jak vypadá letecký den, tak já vlastně nevím, protože já sleduju všechno ostatní a tam to je jakoby u mě jenom v nějakém podvědomí. Lidi se určitě můžou dneska těšit na spoustu zajímavých věcí. Ať je to Catalina, letající člun, který tady v životě nebyl. Ať je to Spitfire, je to letoun, který lítal ve druhé světové válce, takže to je originál, který tady je. Můžou se určitě těšit na Mustang, který tady sice už jednou byl, ale vždycky je to nesmírně atraktivní záležitost. Já myslím, že těch letadel je tady dneska taková řada, že vyjmenovat je všechny by nám zabralo spoustu času. Myslím si, že ten program je opravdu nabitý. Je tady Radka Máchová se svým Red Bullem, to je vrcholná akrobacie světová, jsou několikanásobní mistři světa. Je tady Martin Šonka z Red Bull Air Race. Já už nevím, co bych dodal. Prostě to je opravdu světová špička. Myslím si, že se nemáme za co stydět. My name's John Warman. I'm the captain of the Catalina that you see behind us. And we came yesterday from Cambridge in England, from Duxford, from the Imperial War Museum where the aircraft is based. It took us about 5 hours. We flew across the English Channel, across the Netherlands and Germany, and finally into your fine country of the Czech Republic. Could you please tell us who this woman is? Yes, indeed. This lady is a famous lady. The aeroplane is painted to represent an air sea rescue aeroplane from the Second World War. And
Miss Pickup had a very good history behind the aeroplane. The aeroplane landed in the North Sea to pick up a Mustang pilot who had been shot down by the German Air Force. The sea was so rough the aeroplane couldn't take off again. The Mustang pilot drifted away in his dinghy during the night, and the following day the aeroplane was shot up by another German fighter. The crew from Miss Pickup ended up in the sea in a dinghy. They were rescued by another Catalina, and the Mustang pilot ended up drifting onto the shore in Holland. This aeroplane was built in Canada in 1943 and served after the war as a fire bomber, water bomber, both in Canada and in France. And then subsequently it was bought by Plain Sailing Air Displays to take part in air displays throughout Europe. How many hours does it have already? The aeroplane has 13,873 hours. Amazing. But over 70 years, it's a very small amount, and now it flies about 100 hours a year. And the endurance of the aircraft is quite high, isn't it? The endurance is very long. During the war, they were able to fly for 24 hours at a time. So a trip of 15 hours was very common for the crews in those days. And the crew was based, how many people were in the crew? The crew consisted in those days of 2 pilots, a flight engineer who actually sat in the support section up there. They then had 2 gunners, a navigator and a wireless operator. So quite a large crew, about 6 to 8 people. And just briefly, the types you flew. The types I've flown, I started in the Royal Air Force flying the 4-engined piston engine aircraft, the Shackleton, maritime patrol, followed by the 4-engine jet equivalent, which was the Nimrod. After that, I flew Bristol Britannia, which was a passenger airplane, the Lockheed TriStar, very comfortable airplane to fly indeed, the Airbus A320, and finally the 747 Jumbo. Along with that, I've flown a number of light aircraft, still flying Cessna 150, PA-28, and the Catalina, of course. Do you want to come back again? Oh, we always want to come back. This is a very nice show. It's a lovely place to come to. You've brought us good weather, apart from the shower, the only shower of the day when I was flying. But yes, it's a delightful show. I'd love to come back.
The type is the Curtis. This is a P40N. We found this plane in the Papouasie, and it was restored in Australia, New Zealand, and in Australia. And we bought this plane. Mr. Amara bought this plane 8 years ago. Why did you choose P40? Because this is an original, and the pilot during the World War II on this plane is still alive. He signed the plane. This is Mr. Sir Ross Warren. He signed this plane. It was this plane during the World War II, and this is an original. I love this. And now just imagine if we could choose whichever aircraft here to fly home with, which one would it be? Oh, it's very hard, this question. I think I chose mine, this one, the P40 first and the P51 twice. And why? Why would you choose P51? Because of the engine? Yes, this is a dream. It's a very powerful plane. This one is beginning the World War II, and the P51 is at the end of the World War II. And if you fly on the P40 and the P51, you have all plane in the World War II. Will you come again? I want to come here. Yes, I hope so that I want to come to Mlada next year. Yes, sure.
Já bych řekl především, je to krásné podívání a je to dobře, moc dobře. Ono to české letectví tu reklamu nutně potřebuje. Ne reklamu v tom driáčnickém slova smyslu, ale v tom smyslu té krásy a romantiky. Protože létání je jednak technika, dovednost, vůle, to v každém případě, ale pak hlavně romantika, krása pohybu ve volném prostoru. A to, co nám tady předváděli dneska, to je jedna pohádka. Krásné, podařilo se a musím říct, že nadace letadla Metoděje Vlacha, Láďa Handlík a také piloti naší letecké amatérské asociace a piloti Aeroklubu České republiky a dalších sdružení předvedli úžasné mistrovství. Takže když je to 10. rok, tak to by stálo za to připomínat. A těch 20 let, až bude, tak třeba se tu sejdeme znova. Bude to stejně tak pěkný jako teď. Ich kann euch nur sagen, von hier unten sieht das schon toll aus. Aber wenn man da oben erstmal drin sitzt und diese vielen Menschen von oben sieht und die Begeisterung und man über die Köpfe fliegen kann, das ist unbeschreiblich schön. Also super klasse. Ja? Pro nás je Mladá Boleslav jako takový docela kultovní letiště, protože jednak já jsem tady začínala s leteckou akrobací svýho času a to letiště mám ráda a vůbec tady to vždycky bývá hezký. Jedna věc je akrobace a letadla vaše, ale druhá věc je, když se takhle podíváte dneska po té ploše, tak od první světové války až po druhou světovou válku a ještě vlastně mezi tím, co tomu říkáte? Já tyhle letadla miluji a protože když to vemete, tak kategorie těchto letadel se vlastně zařazuje do současnosti do kategorie ultra lehký. Byly tak stavěny, aby byly co nejlehčí. Takže přímo vyzývají stavitele k tomu, aby je napodobovali, dělali repliky a dávali jako hold hrdinům počátku letectví, protože musíte to říct, že léta s takovýma letadly, kde nebyly žádný vybavení, všechno se lítalo na oči, na ruku, tak to je opravdu klobouk dolů. Já bych diváky chtěla upozornit, že tato sezóna je pro naše letadla Zlín 50 de facto poslední, protože přezbrojujeme na nové typy. Bohužel už končím životnost letadel
daná předpisama a tyhle letadla už končí životností. Ještě tam nějaké hodiny jsou, ale už to není jako pro naše lítání. A diváci by měli se jako vychutnat poslední akrobaci na těchto letadlech ve čtyřce, protože pak už to bude na jiných letadlech a už to bude jiná akrobacie a uvidíme, jak to bude dál. A kdybyste si měla vybrat letadlo, tady, co tady stojí, kterým byste chtěla odsaď odletět, co by to bylo? S kterým bych chtěla odletět? No asi s Katalínou. Tam se mi líbí, s Katalínou. Kdyby mi ji půjčili, no. Začali jsme v roce 2002, kdy jsme poprvé představovali Metoděje Vlacha. A první ročníky jsme dělali každý rok. A pak jsme zjistili, že bychom utahali diváky, protože těch historických letadel v Čechách a v Evropě je hrozně málo. Takže se nám začali opakovat a lidi říkali, to už tady bylo. Takže jsme nechali doslova trošičku vyhladovět a poslední roky to děláme jednou za 2 roky. A samozřejmě se vždycky od těch předchozích ročníků učíme. Učíme se organizovat lepší, učíme se lepší dělat parkoviště pro návštěvníky, protože máme pořád stoupající tendenci a to nejenom lidi, kteří přijedou autobusy nebo přijedou auty, ale nám sem přilítá víc a víc návštěvníků letadly z celé střední Evropy. Takže my jsme letos připravení na všechny. Jsme připravení, máme zvětšené parkoviště na dvojnásobek, máme připravené parkoviště pro letouny, které přiletí takzvaně na Čumendu. Ta atmosféra je tady velice přátelská, na každýho máme čas, s každým si máme večer u piva co říct, takže my na tom stavíme. To je úplně základ tohoto dobového leteckého dne, že je tady pěkná taková pohoda na zemi i ve vzduchu. No bylo to nádherný. Trošičku nám sice sprchlo, takže se museli diváci 2krát na chvilinku skovat. Byla to taková menší přeprška, nicméně letadlům to nevadilo, divákům taky ne, ale přiletělo všechno, co jsme si objednali. Počasí nádherný, neměli jsme žádnou nehodu, všichni jsme si odechli, vidíte, za mnou hangáry jsou zavřený. Pořadatele, což je Aeroklub Mladá Boleslav a nadační fond letadla Metoděje Vlacha, který nesli to břímě na svých hrbech, si konečně můžou sednout společně a dát si pivo. Já si myslím, že v tom musíme pokračovat. Myslím si, že je našlápnuto na tu tradici opravdu jako dobře. Takže já si myslím, že by byl hřích to všechno, co je za námi, těch 10 ročníků už dneska, zahodit. Myslím si, že se musí pokračovat.
Brits do it, Japs do it, up and left and little laps do it. Let's do it, let's fall in love. In Spain the best upper sets do it, Lithuanians and let's do it. No, kdybych já si mohl vybrat, tak já bych nejradši odletěl v tom Varhavku P-40, který přiletěl z Francie z La Ferté-Alais. Think of Siamese twins, some Argentines without means do it. People say in Boston even beans do it. Let's do it, let's fall in love.